Tak já vás zdravím po další době. Už tu máme podzim. A dneska bych chtěl navázat na květnový video o cukrovaru Brocí nad Jizerou, který už je 30 let nefunkčně zničený. Sliboval jsem vám, že se podíváme na podzim do cukrovaru, který funguje. Jeden takový tady máme. Vidíte, že tady zrovna přivážejí řepu a navažují to tady na takový starý váze. A dneska je první podzimní den. Tady se potom už ty auta seřazují přímo na skladiště řepy, kam se půjdeme podívat. A je to přesně, tady nám jede další auto. A je to přesně takový ten den, kdy už začíná být maras. Ještě tady svítí sluníčko, ale už ho málo a do toho bude za chvíli asi pršet. No a na poli dozrála řepa cukrová. Ta řepa cukrová se sváží z pole takovými velkokapacitními auty z návěsy. A je tady taková stará váha, kde se to navažuje a potom se navažují prázdné auta, aby se vědělo, kolik ty řepy se do cukrovaru přivezlo. Jestli se ptáte, kde jsme, tak jsme ve městě Litovel. Litovel je město, kde kromě pivovaru je i cukrovar, jeden z posledních 7 cukrovarů, který jsou funkční. A je poměrně ještě starý, takže se dá říct, že tady vidět poměrně dobře ta technologie. Tady vlastně se skladuje přímo u silnice cukrová řepa. Jsou tady přímo nakladače, který tu řepu potom schraňují do takového žlabu a z toho žlabu už se potom pomocí technologie dostává přímo do cukrovaru. Někde se tomu říká ještě postaru felše. No a nahoře je potom vidět ten most, jo, ta řepa cukrová se musí omít, tam jsou nahoře takový mycí takový technologie a potom omytá řepa se vlastně sváží pomocí toho mostu do cukrovaru přímo. Tamhle vidíte potom pásu za tím nákladňákem, jak ta řepa jde nahoru, jo, po takovým pásu. A potom jde do prvních vlastně mycích stanic. Dneska je tendence ty řepa, aby byla co nejčistší, aby tady bylo co nejméně bahna. No a tady je dobrý u tohle cukrovaru, že je to přímo na hlavní silnici. Ta řepa tudy vede už do fabriky. Tamhle už je vidět i řízky, jak se dělají z toho dál. No a tady máme v celý svý kráse, jo. Je to strašně starý technologie, je strašně stará, ale takhle to vlastně vypadalo podobně v tom brodeckém cukrovaru. Vidíte tady vlastně řípu, která přišla už z felší jakoby omytá, potom byla nařezaná a tady to, co se sype, to jsou vyslazené řízky, které se potom odváží na krmení. Řepa se totiž louží vodou, aby se ten cukr, ta sacharóza z ty řepy dostala vlastně do vody a vznikla z toho lehká šťáva, která se zakoncentrovává a čistí. Vzadu vidíte i vápenku. Ta vápenka, cukrovar je vlastně vybavený vápenkou, je to jedna z malá fabrik, kromě cementáren a vápenek sami o sobě, který mají vlastní vápenku, protože to vápna potřebují tolik, že si to, pomocí vápenky to vápno vyrábějí sami. Už jsme měli několik videí o výrobě vápna, je to při nějakých 1200 stupních, tam jsou šamotky a pálí se tam vápenec, takový kámen, uličí tam vápenatý na oxid vápenatý, což je pálení vápno, a to pálený vápno potom se hasí vodou na hašený vápno. A to hašený vápno se mísí právě s tou cukernou šťávou vylouženou
tím se vydenzifikuje ta šťáva a potom se to zpátky pomocí oxidu uhličitého, který v té vápence vzniká po tom rozkladu CaCO3, tak to CO2 se vrací do ty šťávy, probublává tou šťávou s tím vápnem, tím se sráží zpátky vápenec CaCO3 spolu s nečistotama. A říká se tomu šáma. A na kalolistních deskách, na takových plachetkách se to odfiltrovává. Tak to jsem vám tak řekl v jádru, jak se vlastně vyčistí ta cukerná lehká šťáva. A ta lehká šťáva se potom vlastně na odparkách zakoncentrovává na těžkou šťávu a potom se v zrničích krystalizuje na cukr. A dělá se to pomocí takových krystalových, dá se říct, taky zárodku. Tam se dá krystal a pomocí toho krystalu se kolem nakrystalovávají další krystaly. A je to asi 50% se to nakrystalizuje a zbytek je melasa, taková hnědá hmota, která už je nevykrystalizovaný podíl. Je to asi půl na půl toho cukru a ta se dává na krmení anebo do potravinářství. No a takhle to přesně fungovalo, že tady byly byty kolem toho cukrovaru, tady byly domky, kde bydleli i lidi, ale tvrdle měli cukrovar. A cukr potom, co se vykrystalizuje, tak to vznikne takový žlutý cukr, ten se ještě vyčišťuje až na bílej cukr pomocí mítí právě tou šťávou, která sama o sobě je potom nasycený roztok toho cukru. No, jinak ještě znova musím říct, že vlastně cukr se nevyrábí, ten se izoluje z ty řepy. Cukr vyrobila příroda pomocí slunečního záření a je v tom spousta chemické energie. Jsou krásně vidět ty vyslazené řízky, oni jsou potom takový teploučký a ještě v tom je trošku toho cukru, jo? A hlavně v tom spousta živin, vlastně to zbytek toho pletiva, ty řepy. Jinak v řepě je dneska kolem 20% až cukru, jo? Pětina řepy je cukr, sacharóza. Z začátku to bylo nějakých jenom 6%, než se ta řepa vyšlechtila do takových výnosů. Jinak, litovelský cukrovar je historicky stejně starý jako Brodecký. Ono to i vypadá, takhle přesně vypadá v Brodcí nad Jizerou kolínský cukrovarech. Jo. Ty stavení jsou stejný. Byl založen 1871 a potom patřil za komunistu mezi vlastně severomoravské cukrovary. To je zajímavé, že fakt ty auta tady čekají přímo na hlavní silnici, což je unikát, že ty lidi tady vlastně musí to objíždět, jo, ty auta. No, ty nakladače vlastně jdou 24 hodin, protože i ten cukrovar jede 24 hodin. A takhle to dávají vlastně do ty první fáze toho zpracování ty řepy, potom páse na tu myčku a krouhačku. Jinak ta řepa, to je taková ale bulva, kdy vlastně se hlavně řeší, aby co nejvíc toho bahna zůstalo na poli a nevozilo se to do cukrovaru. Protože potom tady všude, když začne pršet a podobně, by bylo bahno po silnici, jo. Krásně to voní už po takový cukerní šťávě. Vůni cukrovaru prostě poznáte, jo. Jinak cukrovar je velká poměrně chemická fabrika, se to nezdá. Je tady spousta chemikálií na čištění, jo. Prostě je tady formaldehyd, vyrábí se tady líh, i už tím, že kvasí cukr sám o sobě. Tady vidíte sila na cukr. Je vidět, že tamhle je starý silo. A potom byl postavený tady ještě nový silo, kde už se ten cukr potom skladuje. A jak jsem říkal už na jaře při Brodeckém cukrovaru, kde jsme on procházeli jeho zbytky, tak je tady takový dost velký prostor, kde jsou takzvané odkalovací nádrže. Protože tady je opravdu poměrně dost složitá práce s vodou. Třeba v Dobrovickém cukrovaru je to už líp udělaný, tady v Litovli to zatím tak je napůl, ale ještě jsou tady vidět ty pláně, kde všude vlastně stejně jako v Brodcích se usazovaly ty nečistoty v těch jezerech kolem cukrovaru. Tady ty sila na ten cukr potom vidíte v celé své kráse. A ještě tamhle ta vápenka. Vlastně cukrovar je továrna, která vlastně pracuje jenom v těch nejhorších měsících roku. To znamená září, nebo konec spíš září, jsme tady koncem září a cukrová pracuje asi 10 dnů teprve. Jo. Říjen, listopad, prosinec a někdy do ledna. To znamená v těch největších deštích, bahna,
mrazech, sněha, to všechno funguje. A 3/4 roku ta továrna se vlastně připravuje na další. Slyšíte ten ambajs, co bylo? To právě tam vozejček vlastně nahoru v ty vápence nad tou střechou natáhl vápenec, uličí tam vápenatý a vlastně ta vápenka, která byla zapálená těsně před začátkem kampaně řepný, vlastně tam udržuje těch 12 stupňů asi uprostřed ty vápenky a ten vápenec vždycky jenom za čas se tam vždycky natáhne, třeba nevím, jenom za půl hodiny a on tam takhle se mění na ten oxid vápenatý potom pomocí vody se teda hasí a tam je potom, jsou tam takový trubky na oxid uhličitý. A to všechno jde do výrobny, kde potom dochází k tomu, že se čistí ta lehká cukerná šťáva, než se s ní stává těžká, ta hustá cukerná šťáva, tak se čistí tím vápnem a saturuje se pomocí toho oxidu uhličitýho. No a 3/4 roku vlastně celý cukrovar se čistí, mění se technologie a podobně, aby se připravil na tu kampaň, která teda přichází v těch nemoc příjemných měsících roku. Tady máme přímo tu řepu. To asi jako kilová záležitost. Řepa cukrová byla právě vyšlechtěná hlavně kvůli tomu, že dokáže biochemicky vlastně pomocí oxidu uhličitého ze vzduchu, vody, vytvářet vlastně jakoby uhlovodany po staru, dneska tomu se říkají sacharidy, a to právě sacharózu, což je vlastně glukóza spojená s fruktózou. Sacharóza potom slouží dále i k výrobě právě lihu, což třeba se dělá v Dobrovicích, nebo v bývalém cukrovaru ve Vrdech, u Kutné Hory. A nebo se z toho vyrábí sám se hydrolyzou, z toho dělá fruktóza a glukóza zvlášť, a nebo další produkty, je to i zdrojem chemických látek. Ale základ je samozřejmě na veškeré cukrovinky, veškerý potravinářský průmysl. Dejme tomu, že tady v ty kilový, když tomu brá, že to kilová řepa, že ona má ještě možná trošku víc než kilo, tak je tam, dejme tomu, nějaký 200-300 gramů sacharózy, jo. Takže bílýho cukru. Nicméně zkrystalizuje toho jenom tak polovina. Polovina ne. Sacharóza sice velmi dobře krystalizuje, ale potom je v těch silech tamhle. Ale jelikož jsou tam stále i ty nečistoty, i po tom vyvápnění, i po filtraci a podobně, že prostě z toho vznikne takový nevykrystalizovatelný podíl ta melasa, která právě se zpracovává potom na ten líh, jo. Pomocí se to odváží pomocí vagónů nebo aut. Každý cukrovar má svoji vlečku, půjdeme se ještě na ně podívat, jestli najdem tady v Litovli. Takže to je řepa cukrová. Ale tady je chudák ztracená, asi vrátíme zpátky do výroby. Tady chudák je ztracená na takový haldě štěrku, vápna a takových těch látek, který tady podél toho těch cukrovarů bývají. Jak tady máme chladící takovou nádrž, protože ta voda v cukrovaru poměrně dost se mění v páru, přebytečnou páru, jsou to takzvané brýdové páry. A tyto brýdové páry se tady vlastně chladí v takový chladící věži a potom se vrací zpátky do cukrovaru jako voda. To přebyteční teplo se uvolňuje do vzduší. Docela to tady voní, cukrovar nesmrdí, on je taková směs bahna, cukru, rostlinných různých látek. Je to voňavá výroba a jede to prostě 24 hodin denně, 3 měsíce v kuse. A tady je vidět ten rok 1871, jo? Až 1981 je vidět, že bylo nějaký výročí 100 let té hra. Nicméně po roce 2000 vlastně došlo už k tomu, že málem to zkrachovalo a nakonec se to stala Litovelská cukrovarná akciová společnost, která se snaží v ty konkurenci evropský prostě ten cukr dá vyrábět. A normálně balí to do kilových cukerných takových sáčků a prodává se to i v krámě. Jinak Litovel patří teda jako je Haná, je to teda kousek od Olomouce, asi 20 km. A je tady už přesně takový to typický počasí podzimní, ještě teplý, ale bude se to zhoršovat. No a jinak
ta řepa tady samozřejmě i na noc, aby nemuseli jezdit ty nákladňáky, tak se tady na noc připravuje řepa, aby i v noci samozřejmě ty nakladače mohly dál fungovat i přes noc a jede to non-stop, aby tady byla zásoba. Jinak hned vedle cukrovaru vlastně je železnice. Normální železnice jakoby pro osobní přepravu, záruje i motorák vidět, zrovna přijel. No a kousek odsaď je malá, maličká odbočka jenom na vlastně železnice na, pro ten cukrovar. Takže oni tu vlečku mají fakt krátkou, na rozdíl třeba brodeckého cukrovaru, kde byla vlečka přes 5 km dlouhá, jo. Tady mají železnici díky tomu, že je to ve městě, hned ve městě. No a patří to mezi takový ty ne úplně zmodernizovaný cukrovary, což má se výhodu, že tady docela dobře vidět spousta věcí. Protože třeba Dobrovický cukrovar podobně, tam už je to hodně zmodernizovaný, má to si výhody, nevýhody, ale jsou tam zase i možnosti pro prohlídek a podobně. No. Jinak kousek od cukrovaru už začíná vlastně město, Litovel je velmi krásné, takové historické město s mnoha památkama i duchovními. Je tady i značka Litovel pivo právě. Jinak Litovel vlastně leží na řece Moravě. Tečou tady několik ramen. Říká se tomu takový moravský Benátky, protože tady několik ramen, které protýkají vlastně takový kanály, které od ty hlavní Moravy, ty řeky se tady prostě takhle tečou tím městem, jo. Litovli je těch kostelů poměrně dost, protože on to tady taky takový duchovní kraj. Takže to je možnost si i na mši, anebo nějakým způsobem tady duchovně se spravit. Kostel svatého Marka. A tady vedle je kaple. Taková kaple svatého Jiří. Je taková gotika, no. A dorazili jsme na náměstí Přemysla Otakara, kde je dominantou tady radniční věž. A jenom takovou zajímavostí je, že tady vlastně jedno z těch ramen, ty Moravy, teče přímo pod tou radnicí. Jo. Přímo tady pod tím náměstím teče jedna. Přímo pod tou věží. Ta věž vlastně pod tou věží teče voda. Tady je taková maličká ulička. Tady krásně vidět, jak jedno z těch ramen je takový náhonů řeky Moravy teče tady přímo. Přímo pod ten. Pod tu radniční věž. Proto moravské Benátky. 65,4 metrů vysoká věž. Máme asi v celé kráse. Součástí města, bylo to královské město, bylo vidět i čas hradeb, zbytků, jsou i dva rybníky, já mám jeden z nich, olomoucký a uničovský rybník, přímo ve městě. Takže tady pěkná oddychová zóna. A dá se říct, že to městečko je velmi příjemný na kulturu, vzdělávání, průmysl i přírodu. K Litovli patří samozřejmě sídliště, jsou tady takové malé sídliště s barevnými paneláčkami. Dorazili jsme vlastně k hlavnímu ramenu řeky Moravy,
Je to taková říčka tady, jenom ta Morava. Když potom vidíte, jak vlastně hraničí se Slovenskem a s Čechama, existuje velká řeka. No a tady je vlastně jeden z nejstarších mostů v republice, je to Svatojánský most, dostaven roku 1592 a po mostu v Písku a po mostu vlastně Karlově mostu je to nejstarší dochovaný most. Na Moravě je to vůbec nejstarší most. Dneska tady vlastně jenom malá cestička, hlavní most pro auta a jinudy a uprostřed je socha svatého Jana Nepomuckého. Takže to je součást Litovle. Takto stařičký most, vlastně už starý skoro 500 let. Už tomu bude skoro. Jak vidět vlastně ten kamenný nejstarší, potom tamhle silniční a za ním ještě železniční most. Novější. Je fakt uzonkej, no. Pro dnešní auta už to není ono. Tak procházíme vnitroblokem už trošku větších sídlišť. Co tady je? Už jsou tady vzrostlý stromy. Sídliště jsou takový ty z komunismu. A tady litovelští bydlí. Je tady i vlastně pro studenty je tady internát střední odborné školy. V Litovli se učí na mlékaře, cukrovarníka, asi taky, ale spíš pivovarníka a různý kuchař, číšník a podobný takové automechanik, takové obory odborné školy. Je, že v krámě prodávají cukr dobrovický v Litovli. Tak, kromě toho cukrovaru je hned vedle jsou sladovny. Je tady napsáno i solot, rusky, sladovny. Je to teda hned vedle Penny Marketu, kde jsem koukal cukr mají z Dobrovic, no. A přitom tady je půl kilometru výrobna cukru a dneska je to úplně jinak, no. Radši se sem doveze cukr z druhé strany republiky, no. Takhle dneska funguje kapitalismus. Ty sladovny dneska fungují pro spoustu pivovarů a fakt pěkně je to cejtit teda, no. Neříkal jsem si, myslel, že je to cukrovar a říkal jsem si, že je to nějaká nasládlá vůně a ona je to sladovna hned vedle. Opravdu je to takový hodně silný zápach z takového sladký vůně. Tak a dorazili jsme k nádraží Litovel. Nádraží Litovel je nejblíž cukrovaru. Litovel má celkem 3 nádraží. A to Litovel, Litovel město, Litovel předměstí. Litovel předměstí, tam je blízko pivovar. U Litovle, co máme tady, je cukrovar a jinak je Litovel město, tam je právě to náměstí. No a tady přímo to nádraží Litovel je odbočka tratě, je tady přímo vlastně maličká odbočka stačí díky tady tomu poloze to nádraží vlečky do továrny. Do ty továrny se přiváží hlavně uhlí, můžou se odvážet i řízky, ale to už dneska většinou auty. Dneska se spousta věcí zaváží auty, takže ty vlečky v cukrovaru už nemají až takový význam, co mívaly. Dáme dokonce i nápis na tom modernějším pravým stylu Litovelská cukrovarna. Ale uhlí je tady vidět, je vidět, že tady nějaký uhlí se zaváží, ale ten provoz, co býval vlastně na těch cukrovarských vlečkách, celoroční, protože i když kampaň nefungovala, tak se právě zaváželo uhlí a odvážela se melasa a spousta dalších věcí z cukrovaru do lihovaru, tak ten provoz tady je už dneska si velmi malý,
tady je vidět, že velmi malý. Vzadu je vidět lokomotiva řady 200, je to taková typická posunová tovární lokomotiva, která se v cukrovarech často vyskytovala, buď to tam byly řady 300, takzvaný rosničky, anebo právě dvoustovky. Pamatuju si, že Brodecký cukrovar třeba bylo na výpomoc ještě jedna lokomotiva, tam byly dvě, jo, že to jedna ani nestíhala přes vlastně tu kampaň řepnou od toho října do toho ledna. Jinak průměrně se v cukrovaru dneska zpracuje, dejme tomu třeba 10 vlastně 1000 tun řepy denně a pár set tun cukru denně se vyprodukuje. Průměrně tak asi 10% až 12% z té řepy, jo. Zbytek je buď to samozřejmě vlastně jakoby pletivo a zbytky z té řepy, a nebo je to právě nevykrystalizovatelná melasa. Jo, takže tady vidíme ještě tu část. Je tady vidět i váha na vagóny, která tady často byla. Takže takhle tady vypadá takovým trošku uhlí tady mají, ale tamhle mají taky trochu uhlí vevnitř je vidět, ale je to takový malé, takový komorní tady. Je to tu komorní. No a tady přijíždí motoráček. Je tady trať vlastně z Prostějova. A není to hlavní trasa, ale asi 2 kilometry odsaď je hlavní trasa Praha-Ostrava ve stanici Červenka. A to je vlastně důvod, proč v Července taky vesnice staví rychlíky. Jo? Protože asi 2 kilometry od Červenky je město Litovel a zaváží to ty lidi sem právě jako motoráček. 810 zatím stále. Jo, takže tady máme vlastně z druhé strany ten cukrovár, kde už vlastně vidět i dobře ta vápenka. Dole vlastně pod to vápenkou se vlastně zpracovává to vápno. Ono, jak to jede přes noc třeba, kde je to krásně osvětlený většinou, je to pěkně svítí, jo. Takže to je krásně vidět. Ten 24-hodinový provoz je super. Tady je to trošku mimo, je to tady vlastně už pole a ani to ten Litovel moc není slyšet, ty Litovly, že by tady ten cukrovar byl. Ale třeba když to bylo někdy na těch vesnicích, tak to bylo prostě víc znát, no. Že ta vesnice tím žila vlastně i o víkendech, vlastně celou noc, vlastně celý podzim a začátek zimy, až do Vánoc většinou to kolem Vánoc skončilo, ale dneska někdy se zpracovává třeba v tom Dobrovickém i po Vánocích, ale tady si myslím, že je to tak do Vánoc, no. Takže to tady takový komorní cukrovar, ale maličko zrekonstruovaný, maličko, je tady vidět ten nový silo, jinak je to všechno takový starý, tady je vidět trošku nějaká část nový technologie, ale jinak je to furt takový starý. Jsou tady kotle na uhlí, topí se tady, musí se tady uvařit voda, aby ta voda mohla dobře louhovat ten cukr. A většinou v noci svítila i ta vápenka, ale to už je cukrovar, jak to mají pořešený. Tak já se sama loučím z Litovle a snad a jsem trošku jste viděli, jak ten cukrovar funguje. Přes celý rok vlastně je velmi tichý, jenom se opravují vlastně ty provozní vlastně ty technologie. No a vždycky na podzim, než se musí ta vápenka zapálit postupně, se zapaluje postupně, než se tam udělá ten výkon 1200 stupňů, potom už pomocí uhlí a koksu. Tak to je další důvod, proč jsem přivážel palivo, je samozřejmě ta vápenka. A no a potom už to musí jet, nesmí být žádný prostoj, prostě už to musí jet celou dobu sklizně ty řepy, která se dělá pomocí speciálních kombajnů vlastně na poli a rovnou se tam chrást dává pryč, odchrástuje se to od listí a rovnou se to tam vyčistí a přiveze se to ke kraji pole, kde jsou nakladače a dají to vlastně na ty nákladňáky, který to sem přivezou na ty felše. Takže se mějte,
pěkný podzimní den a ať se daří. Zase příště se na nějakou technologii půjdeme podívat.